Ahoj, dneska jsem si pro vás připravila vlastně téma o permanentním prodloužení řas. Jelikož jsem na tom byla a ty řasy jsem měla půl roku, takže určitě ty zkušenosti nějaký mám. Bude se to hodit pro někoho, kdo třeba nad tím přemýšlí, nebo jen tak pro zajímavost. Dozvíte se hodně důležitých věcí, o kterých jsem já neměla ani tušení, ani by mě to nenapadlo. A určitě, kdyby mi to někdo řekl, jak to vlastně s tím je, tak se asi rozhodnu jinak. Začnu tím, v čem je to dobrý. Řekla bych, že asi jediná věc je ta, že si ty řasy vlastně nemusíte líčit, což ušetříte ráno čas. A to se někdy hodí. Ale těch negativních věcí je prostě víc. Začnu tím, že ty řasy vypadají krásně jenom ten první den. V okamžiku, kdy jdete spát, a to chodíme každý den, že jo, ty řasy se prostě v tom spánku ničí, jak se dotýkají polštáře nebo různě jak se převalujete. Takže opravdu tohle je jako hrůza. Další věc je ta, že vlastně když přijdou do styku s vodou, tak to taky není moc super, protože ty řasy prostě se slepují k sobě, jdou pak špatně od sebe nebo vypadnou. Prostě lidi, kteří jsou zvyklí si čistit obličej gelem a vodou, což dělá určitě hodně lidí, nebo prostě používáte masky, pak je vodou dáváte dolů. Takže opravdu tohle taky není jako nic moc. Další věc je ta, že vlastně večer, když si ty oči odličujete třeba tamponkem nebo odličovacím ubrouskem, tak vlastně můžete zachytnout o ten spoj toho lepidla a pak vlastně to od ty řasy tak zaškubne, oni vám vypadnou nebo vám tam prostě zůstane kousek tamponku, jde to pak špatně dolů, takže tohle je jako taky šílený. Ty spoje vlastně toho lepidla někdy jako svědí, může to tlačit, což jako taky není zrovna příjemný. A ty řasy postupně vlastně jak vypadávají, tak tam máte takový mezery a vypadá to fakt jako blbě. Potom vlastně jak si ty řasy budete odstraňovat, což bude každý, protože ty řasy nebude mít nikdo věčně, tak ty svoje řasy budete mít potom strašně zničený, polámaný, tak jako je mám já, a budete z toho určitě nešťastný, takže myslím si, že to určitě za to nestojí. Stojí to jako hodně peněz, takže myslím si, že se to jako ani nějak moc nevyplatí. No, to je teda asi všechno. Doufám, že vám to nějak pomohlo aspoň a budu se na vás těšit zase u dalšího videa.